Že to je hrozný, tak se to rozumí třeba rychle na ty třeba jenom tři. Já jsem se ptal mladší dál. Tak já dáte řec, co bude. Počkej. Já bych chtěl dosáhnout více pesek. Já možná bych šlo dosáhnout, aby se líp nahrávalo. Jak? Dostávám se obyčej, že bychom se museli vzít tu jednu součástku. A jakou? Na toho. Jako nevím, jak to bude, ale musím se tady vědět, co nám to udělal. A pak byste Minecraft nesekal, že máme hrozně malou takovou paměťovku, nebo se jako nevím, jak se tomu přesně říká. Přece, pelučko. Čudlík. A čudlík má se hodně dobrý počítač, když jde Call of Duty 4. Ale to je Modern Warfare jenom. Počkej, já to chtěl ještě zkusit, ještě... Víš co, prostě tě to nepůjde, blbně ty si zachodáš, běž na moťák a nehraj na můj ten. Nehraj na dvě moje jméno. Víš na jaký? Ale fejka. Víš na jaký? Ne, ale jedno jsem dostal dva... To The Evil jsem dostal od toho, od tramvajáka, pak jsem dostal jeden. Ještě. A to nehraj na můj jméno. Míchu 189 PL. Než na motách, počkej, ježiš, já.